Tyhle vaše výrazy, že jo, to jsou pro mě jako španělská vesnice. Vyučil jsem se řemeslu kovářskému a po zkušenostech, které jsem absolvoval zhruba asi tak 6 let tady po Praze v různých provozovnách, tak jsem začal sám podnikat. No. Každý víceméně, kdo dělá rukama nějaké řemeslo, tak to není o nějakých velkých výdělcích, je to víceméně o nějakém přežití. Mám 3 děti, takže ty nemohly zůstat pozadu, takže děti měly počítat víceméně dřív jak já na nějaké takovéhle věci. A internet jako takový jsem začal používat rok a půl nazpátek. No. Doteďka jsem měl, nebo než jsem si pořídil stránky, tak jsem víceméně měl klientelu, kterou jsem si vybudoval jakoby nějakou tou prací a spokojeností zákazníka. A ty spokojení zákazníci zase vždycky mě doporučovali dalším a dalším. Letos jsem se teda jako nezastavil, jo, takže to propojení těch spokojených zákazníků, který byli vždycky na doporučení, plus tadyhle nějakých těch zákazníků, který se ozvali přes internet, tak jako mi to vyplnilo nějakou tu mezeru toho nic nedělání. Byl jsem z toho jakoby docela překvapený, sice to bylo v těch intervalech nějakých, ale 30% jakoby se ozvalo na internet a dejme tomu necelých 20 z toho těch zákazníků jakoby vyšlo procentuálně. Mám ten internet, tu internetovou reklamu tam mám víceméně krátce, takže tak nějak ještě si to možná i bez toho dovedu představit, i když už by mi to bylo asi i jakoby líto, protože jsem poznal, jakoby, že to není špatná věc.